Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 4, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Výsledky, které jsou větší než 23, vybarvěte žlutě. Jdeme se na to podívat. Takže neznámá A rovná se 8, takže za A já dosazuji osmičku. Takže si to tady všude dosadím a budu počítat. 30 plus 8 rovná se, kdo to řekne první? Ano, už to slyším, 38. 28 minus 8, 20. 11 plus 8, 19. Nyní už to tam nebudu dopisovat a budu říkat jenom s neznámou a vy si v hlavě Místo B doplňte, dosaďte šestku. 16 minus B. 10. Kdo byl rychlejší? Skvělý. 20 plus B. 26. 38 minus B. 30. Kolik? 2. Výborně. Takže 2 Sloupečky na ukázku a ještě jsme tady něco měli. Výsledky, které jsou větší než 23, vybervěte žlutě, už bych na to málem zapomněl. Větší než 23, určitě je to 38, 26, 32. Jo? Fajn. Takže teď zkusíme rychle řešení. Ano, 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 ano. A další skryjeme, bez dva. Takže puste se do dalších dvou sloupečků a pozor, nezapomeňte na to vybarvování žlutě.